Při lovu na feeder bývají na navijákách namotány jak vlace, tak pletené šňůry. Už jsem to několikrát ukazoval, jenom ve zkratce řeknu, že ta pletená šňůra je výborná v tom, že nemá průtažnost, takže lépe signalizuje záběry. Ale vlastně ta teorie, proč ten záběr je vidět lépe, trošku pokulhává a vlastně nikdo detailně neukázal, co se tam děje a jaký v tom je rozdíl, když třeba budu mít nahozeno 40 metrů daleko, tak jaký přesný rozdíl je v signalizaci záběru s vlascem nebo s pletenou šňůrou, což bych dneska rád ukázal. Vůbec nebudu chytat ryby, jenom si tady natáhnu kolem břehu, jak vlasec, tak pletenou šňůru budu za ně tahat a budem ukazovat na špičkách, jak se ty záběry, které já budu simulovat, vlastně zobrazí. Mám tady dva stejné pruty, dvě stejné špičky, co nejměkčí, aby ten rozdíl tam byl co nejlépe vidět. Ve skutečnosti bych třeba ani tak jemné nemohl použít, ale dneska jsem si je tam troufl dát. Hodně těžké zátěže, které tam vydrží na dně, až s tím budu potahovat. Vůbec bych takovou zátěž tam nebyl schopen hodit, ale pro dnešní situaci se mě to takhle hodí. Můžu potom si tu vzdálenost i protáhnout, třeba i 80-100 metrů, uvidíme, jak to půjde, jestli se na těch 40 metrech vůbec něco ukáže, jestli tam ten rozdíl bude vidět, tak potom si to zkusíme i na té větší vzdálenosti a můžeme vlastně porovnávat, jaké tam jsou ty rozdíly. Ještě bych zmínil jednu věc, tohle by se dalo udělat takovýhle test i na suchu, nemusel bych to dělat ve vodě, ale já si myslím, že v tom vodním prostředí se to bude chovat jinak, už jenom třeba proto, že ta pletaná šňůra se hůře potápí pod hladinu. Ten vlasec je těžší, spíš si myslím, že tam může udělat i trošku průvěz i v té vodě, kde ten vlasec je nadlehčovaný, tak stále je těžší jak voda. A vlastně ta rozdílná váha toho vlasce nad vodou nebo pod vodou by mohla to testování na suchu zkreslit. Ta pletenka naopak se nepotápí tak snadno, některé pletenky i mírně plavou. Můžete si to zkusit, když budete chytat na mělké vodě hodně daleko od břehu, tak i když tu pletenku hodně napnete, ponoříte ji pod vodu a pak to vlastně povolíte, abyste viděli ty jemné záběry, tak se stane, že ta pletenka vystoupá k hladině a třeba 15 metrů před špičkou ještě leží na hladině, že se vlastně tlačí naopak nahoru, ten vlasec se tlačí ke dnu. A tady ten rozdíl v tom průvěsu si myslím, že taky ten záběr může zkreslovat a nemusí to být dáno jenom samotnou tou průtažností, ať už vlasce nebo pletenky. Odhadem 40 metrů, tady u té rostlinky si to budu pamatovat. Položím si tady do mělké vody olovo, abych ho dokázal potom najít. Naštěstí je čistá voda. Schválně jsem vybíral tenhle revír, sice to tady není až tak hezký, ale tady rovnej břeh, což potřebují. Nejsou tady vodní rostliny, žádné překážky, o které by se to zadrhávalo po té cestě. Takže na tohle testování úplně ideální. Ještě druhý prut s vlascem. Trošku ke břehu dám blíž, ať je potom nepopletu. Je to tam pěkně vidět, té čisté vodě. Tahle kamera bude sledovat špičky a druhou natočíme tahání za vlasec. Můžeme jít na to. Začnu tahat, budu se snažit za oba konce vlasců. Dole mám olova, tady jsem si jenom protáhl vlastně jakoby návazce bez háčků. Budu tahat synchronně a potom ze záznamu z druhé kamery se podívám, co jsem vlastně natočil a jestli to souhlasí jak s akcelerací, tak s délkou těch pohybů tady vlastně mé ruky.
je pěkně vidět na té pletence, že ty drncance se přenášejí lépe. Ty kratoučký půlcentimetrový drncání, co tam teďka s tím dělám, tak ta pletenka ukazuje, kdežto ten monofil, ten se spíš tak začne plynule ohýbat. Ale čím drobnější drncání udělám, tak ten monofil to neukáže. A ještě se mi zdá, že má trošku zpoždění, že to začne se později ohýbat, než došlo k tomu zatažení. Ať už to je v malém ohnutí nebo ve velkém ohnutí, to třepání tam chybí. Ten ohyb tam je, záběr by byl vidět, ale není tam vidět ta akcelerace taková. Škoda těch vlnek toho mírného větříku, který to trošičku zkresluje, ale já doufám, že jste tam stejně jako já viděli, že na té pletence ty záběry jsou daleko zřetelnější, že tam je víc vidět to cukání. Člověk si je víc jistý, že ten pohyb dělá nějaký živý tvor, než když se to začne jenom úplně plynule ohýbat. U těch plynulých ohybů často to bývají přejezdy od ryb, že ryba vlastně jenom ploutvemi se zarazí o vlasec, pluje dál a udělá mě takové plynulé ohnutí, potom se ta špička prudce narovná, kdežto když je tam takové to mírné cukání, tak to už ten u toho přejezdu nebývá, je jasnější, že ta ryba tahá za nástrahu a že to je pohyb, který se dá zaseknout. Bylo to na 40 metrovou vzdálenost, což je běžná vzdálenost, na kterou se chytává. Na tom navijáku s vlascem mám jenom 18, která to vlastně víc se protahuje, ten jemný vlasec, než kdyby tam byla nějaká 22, 24, ale chtěl jsem, aby to bylo více zřetelné, tak proto jsem tam dal ten jemný vlasec. Teďka to protáhnu až na 80 metrů, už ani ne tak kvůli tomu, abych potřeboval porovnat vlasec s pletenkou, protože i na těch 40 metrech se potvrdilo, že ta pletenka to ukazuje zřetelněji, ale spíš bych si chtěl teďka potvrdit nebo vyvrátit takový mýtus, který panuje, že na tu velikou vzdálenost už ten filtr nefunguje, že vidíme jenom malé procento těch nejzřetelnějších záběrů a i se třeba říká, i kapraři to říkají, když chytají na 100 metrovou vzdálenost, že ryba musí ujet metr do strany, aby vůbec jim to píplo. A já si myslím, že tohle se nepotvrdí, že i na tu 80 metrovou vzdálenost se běžně chytává třeba při závodním rybolovu. I malí ryby se na to chytávají, ty záběry jsou vidět, takže jdu to protáhnout a znovu uděláme tenhle ten test. Tak a druhej. Je to 85 kroků, zhruba řekněme 80 metrů plus minus. Už tam ani té pletenky o moc víc nemám. Na tuhle vzdálenost se ještě dá nahodit a chytat běžnými krmítky, ať už na průběžnou montáž, na páter, roster, anebo se chytává třeba na metod feeder, u kterého už vyloženě o ty jemné záběry nejde, ten záběr je většinou hodně výrazný, nebo různé pevné montáže pro lov na boilies a na pelety. Ale právě dneska bych rád zjistil, jestli i s těmi klasickými montážemi, kde čekám i na ty jemnější záběry, vůbec na takovou vzdálenost něco uvidím. Jo, tady to je dobrý. Teď jsem na to teda zvědavý. Teďka na tu velkou vzdálenost ten rozdíl je ještě větší. Na té pletence se zdá, že ztráta není vůbec žádná, že to je velmi podobný jak na tu krátkou vzdálenost. Ale na tom vlasci už je vidět veliké zkreslení. Ten záběr je takový plynulejší, má zpoždění a není ani tak dlouhý. Ta délka toho pohybu tam se nepřenese celá, je to zkráceno, někde se to asi právě tou roztažností pohltí po té délce, ale stále i na tom vlasci je vidět, že ten záběr tam je vidět, dal by se využít a když jsem zatáhl 15-20 cm a záběr se projevil 10 cm, tak to je stále krásný
a na tuhle vzdálenost by se dalo v pohodě zaseknout. Tak myslím, že tenhle ten test pěkně ukázal, jaký je rozdíl v signalizaci záběru s vlascem a s pletenkou a vlastně jak se liší při stejném potažení ten záběr na krátkou nebo i velmi dlouhou vzdálenost. Já bych jenom rád chtěl zdůraznit, abyste se nespolíhali na to, že vás pletenka zachrání a že když záběr nevidíte vůbec, tak s tou pletenkou ho uvidíte. Že ono často je to o tom, že buď ten záběr je nebo není, a když je, tak jestli ho uvidím středně dobře nebo hodně dobře, už nemusí být takový rozdíl. Prostě ten záběr tam je a už záleží jenom na mě, jestli ho dostatečně odhadnu, že už to je na to zaseknutí správná chvíle. Ta pletenka má plno dalších nevýhod, které můžou přebít tu výhodnost té signalizace záběrů a spíše to takové alternativní chytání, než aby to mělo být nějakou hlavní náplní vašeho chytání, že byste téměř vždy chytali s pletenkou, tak si myslím, že to není. Ta pletenka by měla zůstat na takové citlivější lovy třeba v zimě nebo právě na tu velkou vzdálenost. A nejenom, že na tu velkou vzdálenost ten záběr hezčí ukazuje, ale i se s ní lépe nahazuje. Dneska, jak jsem říkal, měl jsem tam jenom 18 vlasec, ta to ještě víc podpořila, že tam ta ztráta toho, ta větší průtažnost, že na tom ta ztráta byla větší na tom slabém vlasci. Možná by to u silnějšího vlasce tak hrozné nebylo, ale určitě se ukázalo, že i na těch 80 metrů se dá chytat. Není pravda, že by už to bylo jenom čekání, až mě ryba protočí brzdu na vijáku. I ty jemné drncance, hlavně na té pletence, tam byly furt krásně vidět.